Dneska, ahoj lidi, máme tady Battlegrounds. Já jsem střelil. Jo, jasně, a dneska to bude prostě nestřelení Battlegrounds. Jo, a já si dám shift lock teda. A jdu vybídovat Damiho. Double. Tvoje? Musí vážně být nějaký tvoje. Tak za to, že Tak to není někdy krytě. za to, že jsi mě obvinoval, tak teďka můžu ty udělat tohle. Ty vole. Tak. To jsem pro ní úplně skutečně. Zaberu tohle. Beru toto. To prostě házíš po mně? Jsem to hodil po něm. To nebyl kill, když tak. Co si děláš prstu? Neukradl útok. Je. Já myslím, že... Proč jsi mě odpalil někam úplně do háje? Protože jsi tam vlezl prostě. Jasně, bereš popelnici, abys mě mohl utláčnout. Pojď takový fotbalek. Někam. Já se krásím. Já si dám trošku jiný charakter. Možná vím co. Jo? Jo, fakt? Jo? Jo, a co teda? To je Sonic Hero. Ne. Tak to je Hunter. Jo, Bacha. tady spolu. Teďka jenom. Počkej, já teďka něco udělám. Piu. Nemusíš vůbec jako Nemyslel jsem to dosti. Hunter Grass. Moje. Prostě, moje, toho něco to bude tam. LOL. Tam já vím, co jsem musel vzít za charaktéra. Ojoj. 5 sekund. A je dole. Možná. Je dole? Dobrý. To musíš jako vážně dělat? To jsem udělala jenom svojí mrtvou. Ne, Já mu flákám a ty... Piu. Hej, co děláš? Ty tam vlez. Já... Kam... Proč je to teďka jumpoval jsem? Tak jo. Ne, nelíbí. Perlo. Gotta keep trying.
a zkusíš potom na mě consecutive punches. Takový těch hodně pěstí, jak na mě jde. Teď. Ne, tak nechci. Prosím, já nemám countera žádnýho. Ty vole, já jsem to nechtěl. Já jsem nechtěl countera. Já vím, co jsi chtěl. Bloknout. No ne, Prejo perlo. Yippee! Ty vole. Dobrý, to mě to jsem měl perlový perlo. Co je? Je jenom... Nemáš nabité? Ne. Že nemáš nabité seriózní nos. Ty nemáš nabitý seriózní nos? To jsi mě zahodil. To je. To jsem ti stylnul. Ej, musíš mě furt flákat? To je protože ty mi pořád v tom cestě. Bium. Musím mě fláknout. Lezeš do... Ty jdeš po mně. Ty jdeš po mně. Moje. Pomoc lidi, pomoc, on mě pronásleduje. Co mi chumí? Já vím, co chceš udělat. A co udělám? Dáš to, ten jak Rampák? bude, jak máš ten speciální ability. Na 100%. Tak to se mi nelíbilo. Teďka jsem měla to vlastně taky Do střihu. Jo. Musíš to po mně furt. Já jsem to házel podamem. To jsem neviděl, že dělám normál pan. Třeba, že jako neviděl, že dělám normál pan. Wow. To se mi nelíbilo. To mi nelíbilo. Proč jsi mi udělal normál pan? Já jsem to chtěl dát na toho. Zasáhlo. Ale... Já jsem to chtěl dát na toho. Ale ty jsi ho právě odpálil. Tak je třeba teďka. No. Karta. Mám skukun. Tak to ne. No way, got it. Rychle. Musím rychle. Rychle. Musím rychle.
Ahoj lidi, teď daleka odběr nekončíme.